Teďka mě napadá jedna věc. Co pak vy jste telefonoval do ty pojišťovny? Ne, do pojišťovny nic. Prezidentu Procházkovi jsem dal do referátu, aby všechno zařídil. No jo, a asi se to řekl na půl huby, jak to obyčejně děláte, a také to dopadlo. No tak teď mě svítá v Makovici, teď se mě časí v hlavě. Tak oni všichni myslí, že já jsem vy a vy jste já. No to je, až se pojišťovna dozví, tohle to bude malé. Brunel to musí všechno, já na něj udělám outra, tu hladší husy. Šampaňský do štandlíku. To bude nejlepší, páne, až se to všechno provalí, tohle to je. Sem nás vezli autem, odsaď zeleným Antonem, sem nás vezli železničáři, odsaď nás povezou četničáři, to se vám to bude operovat, tady budete takhle spoutanej, co? No, dovolte, jak to, že mě. Dovolte, vy jste rozruch, já jsem primář, že jo? Ten doktor pukne steky, až se to dozví, tohle to. Rozrucháčku ani slovíčko, byť byste všechno pozradil, no tak ještě pár dní vám to dovolím hrát si na primáře a to bude všechno pořádku. Vy mě to dovolíte, vy. Já vám to milostivě dovoluju, já.